Čauky, Majky, lidi, Ejza, Ružvara, tentokrát Ejza na Jirtu, jsem tu sám a je to speciál za třetí nová série. Chvilku, čekejte, a je to zase nový série za 30 odběratelů. Všimnul jsem si tady chybičky jedný. Chybička se zbloudila. Asi to má být takhle. A jak vidíte, dneska už mě to štve. Už mě to štve, jdete do Peacefulu. Tak. A je to z nový série Staronávné stavby, už jsem jednu takovou měl, ale na 30 tak mu to fakt nemělo cenu. A dneska si ukážeme, jak postavit starověkou studnu. Tohle si ukážeme až v příštím díle, protože to bude takových půl hodina, 30 minut, nevím, uvidíme. Něco jsem, jakoby, třeba nějaký části jsem skopíroval, ale jinak je ten vršek je většinou mnou, i tohle třeba jsem tam dodal trošku, i ten trošku spodek, ale jinak jakoby třeba ten vnitřek, co se tady bude stavět, tak třeba, nebo třeba tady ty bloky, to jsem třeba skopíroval, ale teď zpátky k té studně. Dneska si ukážeme jenom studnu, budeme na to potřebovat. Cobblestone stairs, cobblestone slab, takže cobblestone schody, cobblestone půl bloky, cedulku, dubový dřevo, nespracovaný a plot, nevím jaký chcete, a kaldron. Když jsem si zas všimnul jedné chybičky, to má být takhle. Tak, nějak divný, ne? No, uvidíme na to sami. Možná bych to udělal jinak, vím. Takže, tady si uděláte tohle, tak. Tohle. Pak tady, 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 šup, šup. Cedulky všude posázíte. Já budu vyhazovat ty věci, co už nepotřebuju, takže to, myslím. Takhle, ano, tak. Tu studnu jsem nevokopíroval, to je můj nápad. Tady, aha, tady teda místo těch toho jednoho uděláme dva. Nemyslím, že to bude vypadat líp. Asi. Ne, takhle, tuhle. Tady a takhle tu, tak, tady bude lano, ne, lano a tak a do toho můžeme dát vodu, water, tak. Tak, takováhle bude starodávná studa, můžete si udělat to, jenom jeden blok, anebo takhle dva bloky. Tady uděláme takhle, vyfotím, tak a jestli se vám toto video líbilo, já děkuji, že jste se, večer, jak já to říkám, jestli se vám toto video líbilo, tak rozhodně dejte like, sdílejte a hlavně odběr, tak zatím čus!